Ahoj z Mototradu v Číhalině. U nás další nový přírůstek do prodeje. Konkrétně se jedná o Yamahu XVS 1300 Striker. Tak na ní pojďme společně mrknout. Motorka je v nádherný takový, řekl bych, cihlový barvě, dočervená. Krásná metaliza. Koukněte, jak to na tom sluníčku krásně perlí. Nikde nepoškrábaný. Nádherný stav. Chromy úplně v pořádku, nezoxidovaný. Výkon motorky 53 kW, první registrace 2015, nájezd pouze 20 000 km. Prohlídka motorky po individuální domluvě, možná kdykoliv. Víc informací o motorce na stránkách www.mototrade.cz.